Čau, dobrý den. A pak ještě vlastně byl u nás. Čau. Změnil strany, jo? No, je tam je strašně hnízdo tady na hasiče. Já budu tady. A víte, aby to nebylo. Já to nevím. Ne, se koukou po mě. Když se jeme, čo? Budeš za Víťou. Jo. Ještě že hrozně rád se těším na jednu kroku. Monča ukázala lidský zeď. No jo, má. 16 zpátky. Naplať pámu, že je mám. Tamhle nebo vpadaná. Já se nechtěla. Nebudu kouřit, tak tady nekouřím panu Pindovi do obliče. A vím, že ne, ale... Já? Já budu kouřit, já. Ahoj. Já? A jeden Kovářov! No, já jdu k Pájovi, kdyby se tady náhodou šťouchalo, tak... Thank you.
znova! Uvi!
Dobře, Kovářo, jeden! Tady pětka, tři, tři! Kupa, jdeme, pojď! Nohy! Mám tady, jo?
Pinta.
je pinta. Prochází se, tadyhle utlíjí. Čau. Je, no, ale kudy jste jeli? Tady, zkrátko, přes hlubokou nahoru. No? No, to vidím, co? Jestli se mi pouk na hrubu kolo papirárky, přijedeš do vlasy výšově. Jo, to A jo, maké. No, tak taky kopej. Ty si je vyčistí. No, tak ještě. Takže ona vidí už lepší. No, dálku. Nějakou dioptriku, to ona nepotřebuje. Na dálku, to ještě vidí. Ona blízko taky ne. Nemáš? Děkuji. No ale jako normálně já vidím. No, on jo. Tak to je styl. Je styl, jak se to slovo. Hra,
Přehádě.
Slyšet, až jsem mě dotečoval. No, třeba. Pojďte hrát Kovářov ještě. Pojďte Kovářov. Čau. Čau. Zdravě ještě Kovářov. Pojďte Kovářov. Tak Kovářov. Byl to čtvrté. Třetí. A co tam bylo? Bylo myslel, že čtvrté. No, jo, aha, tak jsem ty mystifikoval. Tak, tak, Kuba, kudy za mé! A co hraje? Jo, už mi nevím, že mi tak to může být. Jak to můžeš mávat, ty? To, jo, to, teď to mává, ještě to nejde. Ty vole, to tečoval! Když to úmyslně tečuje, Pavle, tak je to tak, že... Jo, to se nastřelí, jako na pohledu. Ale nevím, že to mává, když se hraš, nehraje. Pojďte, Kovářov! Dnes těch pravidlech tohle vůbec nemává. Doraž to!
Podívej, jak má ruce! No protože ti nevěříme ty! Co děláš? No ty jsi jen ten! A teď dál může hrát, ne? Nemůže dobře, nemůže hrát tady oči, když je to tamhle. Jsi fakt vůd! Hrajo, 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 hej!
Tahají to zbytečně, nemá volného. Jděte s tím brý, jděte s tím Petru. Tam, pojď! Pojď ale zpátky! Tak to je karta, ale když ukazuje, že bude loktem. Nebo co? To my víme, no. Tak třeba přijde, to by vás porazí na nás. Oto! Pojďte Kovářov ještě! Kovářov, pojďte, pojďte kluci! Sam, sam! Pojď mi ho dal, pojď mu! Pojď, pojď! Pojďte Kovářov, hrajem! Kovářov, hrajem ještě pořád, kluci, pojďte! Nemá, nemá! Pájo! Hovno, pájo! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! To dobrý, pájo! Pojďte Kovářov, jdeme, jdeme! Pojďte včele, budu vás sadit. Pojďte Kovářov, Zene. Dobře, Lubo. Dobře, Lubo. Budou hrát ještě dneska? Pojďte Kovářov! Sám! Sám! Ten nevíš, že pak tady bude, jako tam hecnou budou ní nám. Tam si klas. Na kávu vůbec si v obsahu. Obě. Pojďte Kovářov! Pojďte Kovářov!
Já tam vemu pak, ježíš. A nám 13. Tak dobrý. Ten na to. Teď já další, ne. Asi ten na to. Voda si dělá další. Jasný, já to už to tam. Ale, ale, ale. Pojďte, Komářov! Pojďte, Matěj! Dobře, Marty! A zpátky! Ty vole! Jo, pojď, pojď, nevadí, pojď! Zpátky! Zpátky, couvej! Oj! Tak dobrý.
Ty vole, je pískej to ale! Další faul! Pískat nebude. Jedem! Dopředu! Tak. Já mu na to seru dávno. Je to na videu, pane Pinto. Co? Je to na videu. A jo, je to na videu, kamaráde. Já se nedívám. Pojďte, Kovářo, jdeme na venku, ty mačej se! Jedinej, on to neviděl. To mi vysvětli, proč to je. Natlačíme to tam. Pojď, máš čas, Majo.
Májo, dej si to dolejme. Májo! On to chtěl fouknout? No, a, tenhle byl faul. Záda, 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 přijdou. Záda, Peťo, přijdou, přijdou. Sám. Máš čas dopředu. Máš čas, nikdo nejde. Podívej se dopředu, kurva. Záda, záda, záda. Teď to dolejme, to vypíš. Jdeme, jdeme uši! Pojďte ještě jeden! Ale! Zase si u toho, si myslím, to je okno. Pojďte, Rojenko, Rojenko! Pojďte uši, vyrovnáme! Vyrovnat! Kosí! Pojďte, Kovářo! Pojďme, jdeme, jdeme! Hrty, pojď! Pojď, pojď! Pojďte, kluci!
Ty vole! Pomalu, Fila, pomalu! Opravdu škoda. Hned mu bozek! Pomož mu! Ty krás! Bude to na výhoda! Ukazoval, že jo? On ukazoval to. A nechal. Ještě to bylo. Za to samý dál. Ještě to bylo. Ještě to bylo vzadu. Musí táho hned. Jí, poslední novou nějaký žítne. Nebyl vám si takové. Pojďte ještě hrajeme, oši! Lubo, Lubo, na zádech! Lubo, Luboši! Pojďte, Tomášo! Ještě hrajeme! Pojď to bylo! Pojď, hodosti! Pojď k tomu to! Hája! Jistám! Jistám! Hele, hele! Hele, couvni, ale, couvni! Pojď, pojď sám, máš čas! Pojďte, kluci, hrajem! Jež, Filipe, kurňa! Pojď tam, pojď tam! Pojď tam, ještě jeden! Ještě, pojď hrát, pojď hrát! Ještě! Kur! Pojď, pojď, pojď! Pojď má, pojď, pojď, zame! Pojď má, jo! Dobře má, pojď! Dobře má, jo! Dobře má, jo! Dobře má, jo! Ne, ta první byla nevinná, ta druhá byla vinná. No, nestřelenou. Šéfe, to jsi si zabíjal dneska, víte, to je fotbal, co? To je fotbal, jsi si zabíjal. Ukazuje ti, že můžeš. Pojďte, Tomářo! Pojď! Nějakej splašenej! Míro, neznáš boj! Běž! Pojďte, Kovářov! Růžo, běž! Jsem na to! Sám, máš čas! Sáni! Do vápna! Ty jeden troci! Ty vám hrát! Pojď! Zadu! Zadu, Filip!
Melete kraviny tady, ty jo. Pesníky. Jste neměl komentovat, když to natáčíš. Odnes to! To ukopal na hra.
Ale ty vole, náš pravidla! Rozhodčí nebo kámen? Ty vole, náš na bránu, vole, a on to odpíská. Myslím tamhle tu situaci, jo? To je věc rozhodčího, to je věc rozhodčího. To je věc rozhodčího. To je věc rozhodčího. Dneska to nemusí rozhodčit, dneska to nemusí rozhodčit, komu patří dalo. Tak to udělali, tak to udělali. Tak to řekni rozhodčímu, já to neříkám. Tak si chceš pravidla konečně. Kdybych byl taky mindrák, byl takový prdel, jako jste vy, vole. Nic proti vám.